Jo, je samozřejmě víc takových hráčů. Musel jsem se naučit hned na začátku kariéry Jordanis Karagavrlidis, to byl litvínovský obránce. Teď máme třeba Krasnoslabodcev, ten dělá problémy některým kolegům. Ta dlouhá jména jsou samozřejmě Unten Lugauer z Rakouska, obránce, taky to není úplně ono. Ale to všechno se dá ochodit. Ale s čím jsem měl skutečně neřešitelný problém, byla jména čínských hokejistek v Salt Lake City. Udělal jsem tu věc, zpětně to hodnotím jako asi chybu. Většinou se snažíte cizí jména, jejich výslovnost, kontrolovat s komentátorem z té země, když není možnost už mluvit přímo s tím sportovcem. A takže jo, občas takhle i měníme třeba během turné tu výslovnost, když to potom ještě s kontrolem. Dneska už jsou stránky, kde jsou výslovnosti hráčů, je to všechno jednodušší. Ale tenkrát to ještě nebylo. A já jsem před utkáním Čína, Spojené státy americké v hokejovém turnaji žen, které jsem komentoval sám, šel na komentátorské stanoviště Čínské lidové republiky. A tam, a to mi mělo varovat hned, seděla žena, Číňanka, a já jsem jí řekl, a ona mi teda angličtinou, kterou se domluvila takto nejnutnější, tak mi řekla, try it, jako zkus to, I will correct you. Tak jsem začal. Sen jumping. No. Sen jumping. Sen jumping. No. Sen jumping. No a když jsme u prvního jména strávili 5 minut, tak jsem říkal, no ale ten zápas za 20 minut začíná, abych potřeboval trošku probrat ty další jména. Ona mě pořád jako dresurovala, aby to jméno bylo úplně přesně. No samozřejmě, čínština má asi 18 druhů sikavek, mezi S a Š. Tam je 18 variant S a Š. Jo? Nemohl jsem se za boha trefit prostě do té varianty 9, 13, tak jak to po mně chtěla. Takže pak teda, když už bylo opravdu pár minut do začátku, tak já jsem říkal, dobrý, moc děkuju, strašně moc děkuju, moc to mi pomohla. No a pak jsem tam halt teda říkal to, co jsem říkal. No, ty jména prostě, tak jak mi to prostě přišlo Navíc čeština má pravidlo, že upravuje neznámé hlásky a samohlásky nejbližší známé české hlásce a samohlásce, takže z toho jsem jako venku. Ale v této zkoušce u čínské kolegyně jsem teda neobstál vůbec.